Kadani se bude letos na jaře opravovat školní ulice. To znamená ze sídliště E na ulici 5. května, kde ta vozovka skutečně nevypadá dobře, a navážeme na předchozí roky, kdy jsme opravovali komunikace a chodníky na sídlišti E. Ještě předtím, než se tu stavaři do rekonstrukce pustí, obnoví tu plynaři své rozvody a přípojky, tak jak je to v Kadani před každou rekonstrukcí vozovky pravidlem. My zde pak uděláme na jedné straně trochu užší chodník, aby zde mohla ta auta parkovat v obou dvou směrech a dalo se proti ním projíždět. Samozřejmě, že s tím bude spojeno určité dopravní omezení v jarních měsících, ale to se naši občané dozví z kadenských novin a z webových stránek našeho města. O všech dopravních omezeních spojených s opravou školní ulice se obyvatelé Kadaně dozví prostřednictvím kadaňských novin, naší televize a také webových stránek města Kadaně. V kláštereckém kyně Egérie proběhlo 22. února druhé veřejné projednání návrhu územního plánu Klášterce nad Ohří. Zde se jednalo už o námětech či připomínkách lidí, kteří si své podněty podali, a byly tedy projednány takto veřejně a měli ještě 7 dnů na to, aby případně další nějaké námitky byly uskutečněny. A jak starosta dodává, když vše půjde tak, jak má, mohl by být nový územní plán Klášterce nad Ohří schválen ještě letos na podzim. Územní plán města Klášterce nad Ohří je potřebný schválit proto, protože v podstatě řeší budoucí rozvoj našeho celého území. Jedná se například o obchvat města Klášterce nad Ohří. Zde se bohužel nepodařil záměr zúžit prostor tohoto obchvatu. Dále samozřejmě slouží také pro další možný rozvoj v oblasti bydlení. Vznikly zde další prostory pro budoucí parcely. Územní plán každého města, jehož cílem je především rozvoj daného prostoru, by se měl snažit plnit potřeby současné generace tak, aby umožnil existenci a spokojený život generacím příštím. Kadaňští hvězdáři slaví úspěch. Podařilo se jim totiž objevit novou proměnnou hvězdu, která dostala název CZV 1091 s koncovkou AND, protože objevena byla v souhvězdí Andromedy. Proměnné hvězdy se nedají pojmenovat podle objevitelů, ale musí se respektovat katalogové označení a z toho důvodu má poměrně komplikované označení ta naše nová proměnná hvězda. Novou hvězdu objevili členové astronomického kroužku, který vznikl na kadaňském gymnáziu v rámci volnočasových aktivit. Tady máme výpis z českého katalogu proměnných hvězd, kam ta daná hvězda byla zanesená. Můžeme vidět objevitele, což jsou studenti našeho astronomického kroužku na gymnáziu v Kadani. V podstatě, co studenti objevili, není to samotná hvězda, ale jedná se o takzvanou dvojhvězdu. Zákrytový systém dvojhvězdy, kdy jedna hvězda přebíhá před tu druhou hvězdou a zakrývá se. A to samozřejmě tu druhou hvězdu my na obrázku nemůžeme vidět, protože ta je strašně daleko a je velmi slabá. Ale občas se stane, že ta hvězda, jak ty hvězdy obíhají kolem sebe, tak se ta slabší hvězda dostane před tu jasnou hvězdu a když se na ní díváme ze země, tak dochází k tomu, že ta hvězda dochází k snížení intenzity té dané hvězdy a my to můžeme sledovat. Astronomický kroužek na kadaňském gymnáziu už funguje 2 roky. Združuje studenty, kteří mají o tento obor zájem. První rok se seznámili se základy astronomického pozorování a s nejnovějšími informacemi o vesmíru. A tento rok probíhá pokročilý astronomický kroužek, kde se studenti učí nejenom tedy základům astronomického pozorování přímo tedy s dalekohledem, například teďka pozorují sluníčko, ale také samozřejmě v rámci teda té výuky studují a snaží se najít nové proměnné hvězdy, nové komety a asteroidy pomocí volně dostupných astronomických programů. Já na astronomický kroužek chodím už skoro 2 roky. Astronomický kroužek mě hodně baví. Možná by jsem do budoucna chtěl dělat i astronoma nebo něco takového podobného. Na astronomický kroužek už chodím skoro taky 2 roky a chtěl bych to dělat, až budu dospělý, tenhle ten koníček, jako pracuji jako
astrofotografii, přinesl jsem si sem i dalekohled, aby jsme když tak mohli pozorovat. A tady máme vykreslenou fázovou křivku té nové proměnné hvězdy. Můžeme si všimnout, že na ose Y je tedy intenzita hvězdy, na ose X potom je její fáze. Neboli můžeme si všimnout, že ta hvězda v podstatě malinko mění svoji intenzitu, až se stane to, že teda ta slabší hvězda přejde před tou hlavní hvězdou a dojde k hlubokému propadu teda té intenzity. A potom, jak ta slabší hvězda zase před tou hvězdou odejde, dojde zase k zesílení té hvězdy a takhle pokračuje další cyklus, neboli oběh. Do astronomického kroužku chodím 2 roky, strašně mě to baví a chtěl bych dělat astrofotografii. Chtěl bych to doporučit všem mým kamarádům, protože se tady můžete dozvědět spoustu nových věcí a informací, které jste nevěděli. Objevili jsme vlastně proměnnou hvězdu, což je velký úspěch pro nás. Takže pokud byste chtěli taky určitě něco objevit, tak určitě přijďte na astronomický kroužek. Samozřejmě budeme rádi, když se ozvou noví studenti, kteří například příští rok, zase od října, mohou navštěvovat náš astronomický kroužek. Pokud těch studentů bude dostatek, tak otevřeme základní astronomický kroužek, kde opět tedy si ukážeme základy astronomického pozorování. Budeme chodit i večer pod oblohu a budou se reálně studenti moci podívat na souhvězdí přímo nad reálnou oblohou. V budoucnu, počítám tento rok, dostaneme i nové astronomické vybavení díky grantům, které jsme dostali od Evropské unie. Takže budeme mít i svůj vlastní astronomický dalekohled, profesionální, se kterým budeme moci pozorovat například i výbuchy na Slunci. Takže určitě je to lákavé pro studenty. Přihlásit se do astronomického kroužku na gymnáziu a zažít mnoha astronomická dobrodružství může úplně každý, nejlépe od 12 let, přičemž horní věková hranice je absolutně neomezená. Město Klášterec nad Ohří vyhlašuje 2. ročník ceny města. O jejímž udílení rozhodli městští zastupitelé v loňském roce. Každý obyvatel může nominovat svého kandidáta, a to vyplněním nominačního listu buď v Kláštereckých novinách nebo na webových stránkách města. Nominace na cenu města Klášterce nad Ohří lze podávat až do konce března. Cenu mohou získat jednotlivci nebo kolektivy za mimořádný přínos k rozvoji města, za reprezentaci města v České republice i zahraničí, nebo za příkladné chování v krizových situacích, například za záchranu lidského života. Poté rozhodnou zastupitelé, kdo vyhraje letošní cenu města na červnovém zasedání zastupitelstva. Cenou města je porcelánová soška z dílny Jitky Kůsové. Klášterecká radnice tak chce ocenit občany, kteří dlouhodobě přispívají k rozvoji města, ať v oblasti kultury nebo sportu, a podílejí se tak na tvorbě dobrého jména města Klášterce nad Ohří. Jako první cenu města v loňském roce obdržel Vasil Želev, trenér řecko-římského zápasu za dlouholetou reprezentaci a práci s mládeží. Jehož práce dosahuje vynikajících výsledků. Společenský sál kulturního domu Střelnice v Kadani, celý zaplněný báječně se bavícími dětmi. Tak takhle to vždy vypadá, když kadaňská organizace Radka pořádá dětský karneval. Jako každý rok ho máme vždycky v tématy udělaný. V letošním roce se věnujeme vodě. Jsme ve vodním světě, kde máme vodní víly, máme tady šašky a máme tady spoustu dětí, kteří s námi tančí. Na začátku si každý může pořídit občerstvení, aby u nás neměl hlad, protože to je pro nás důležitý. Další věcí, kterou si určitě u nás můžete užít, je fotokoutek u Oldy a máte památku na další rok do dalšího karnevalu. Další aktivitou, kterou tady máme, je koutek, kde si můžete zkrášlit a být po zbytek plesu bezvadně dokonalý. Po pravé straně, když už jste unavení z tancování, si můžete zjít, zahrát a zasoutěžit. Dneska máme připravené soutěže i pro dospělé, aby i ti si to u nás opravdu užili. Já
Děti přišly ve velmi hezkých maskách plné nadšení a elánu. Parket byl po celou dobu zapleněný a roztancovaný také díky dvěma šaškům, kteří dodali celému programu ten správný šmrnc. Poslední únorovou sobotu slavila Kadaň Masopust. Ve stylu Rakouska-Uherska a první republiky pod vedením dobrého vojáka Švejka a jeho pomocníků, herců jeho českého souboru Kvelp, si masky nejprve přišly pro svůj glejt, kterým jim starosta města předal vládu nad městem pro celý den. Nejprve jedině Kadaň, královské město, přišlo na to, že nejslavnější český voják jsem já. A proto jsem vůdce Masopustu já, to dá rozum. A do mých rukou se má předat vláda tohoto města a pokud se nepředá, máme od toho patřičné zbraně. Milý Švejku, já tě vítám u nás v královském městě Kadani a už asi po 10. nebo po 12. Po 15. ti předávám vládu nad městem a Masopustu vládu nad městem. Užij si toho a zase nám město v pořádku vrať. Vrátím a jdeme se pořádku. Ale do toho, aby to dal do pořádku, je od toho je burgmistr, ne? A tady, přátelé, tímto glejtem se stávám vůdcem tohoto města. Vůdcem, který má naprostou svrchovanost. Policet! Na počest karnevalu! Noze, zbraň! Tato morana byla vyrobena místní uměleckou školou základní. Děti si ji tak vyzdobili, že je škoda ji zapálit. Ale musíme, jinak by zima neodešla. A tuto moranu pak maškarní průvod v čele se Švejkem spolu s muzikanty a všemi diváky utopil v řece u nábřeží Maxi Psafíka jako symbol končící zimy a vítání jara. Bolet, morano, morano, hoš, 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 ať je tady jaro už. Morano, morano, hoš, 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 ať je tady jaro už. No volat, volat, sláva, sláva. A ještě jednou, morano, morano, hoš, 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 ať je tady jaro už. Poté se masopustní rej vrátil zpět na náměstí, kde mohli návštěvníci pokračovat v gastronomických hodech. Při nich se podávalo pivo a slivovice, ale také sladké koláče a podobné dobroty. Nechyběla ani medovina a samozřejmě svařák. Tohoutovi se nechce, jako kdyby něco tušil! Tohout se celý třese! Pak ještě neví, co ho čeká! Součástí programu, kromě divadelních a hudebních vystoupení, byl i dětský stan stojící na náměstí, ve kterém probíhaly dětské dílny, kde se děti mohly vyrobit například masopustní masku. Perličkou masopustního dne byl i dřevěný kolotoč společně se starodávným ruským kolem. Pořadatelé tedy mysleli i na ty nejmenší. Každý, kdo přišel, se určitě dobře pobavil a rozhodně se ani chvilku nenudil. V neděli 9. února proběhla v AS klubu soutěž Miss Poupě. V té se zúčastnili dívky ve věku od 12 do 15 let. Soutěžili ve třech hlavních disciplínách. První disciplína byla rozhovor s moderátorem. Soutěžící si vylosovali otázku, na kterou museli odpovědět, stejně jako na další možné moderátorovy otázky. Druhá byla volná disciplína, ve které soutěžící předvedli jakékoliv vystoupení, jako například sestavu moderního nebo společenského tance, zpěv, hru na kytaru nebo imitaci známých zpěváků.
a třetí disciplínou byla promenáda v plavkách. Po těchto třech disciplínách bylo vybráno 9 dívek. Ty musely tancovat na moderní píseň. Zdívejte se, děvčata, to jde o všechno. Z těchto soutěžících byly nakonec vybrány 3 finalistky. Na třetím místě se umístila Kateřina Malfajtová, druhé místo obsadila Eva Balůšková a první místo získala Petra Juričková. Další sponsoré. Pokud se týče prodeje bytů, tak v současné době můžu k tomu sdělit snad pouze toto, že s prodejem bytů se i nadále počítá, je to ekonomická nutnost, kterou město k rozhodnutí prodávat byty vede. Jsou vytipované lokality, kde se byty v první řadě budou prodávat. Je to lokalita pravděpodobně Školní ulice, je to lokalita pravděpodobně Královéhradecká ulice a můžou to být i byty v Řezáčovce, případně v ulici Pod stadionem. Čili v první řadě spíš starší bytový fond, který je v relativně horším technickém stavu. Cílem města, který sleduje prodejem bytů nebo který bude sledovat prodejem bytů, je zbavení se starostí o tento bytový fond a snížení tím vlastních nákladů do údržby bytového fondu. To znamená, že pravděpodobnou prioritou města bude prodat celé číslo popisné, minimálně celé číslo popisné, jinak řečeno zbavit se všech bytů, které v daném vchodě jsou. Stav, kdy by, dejme tomu, došlo k prodeji 10, 20, 30% bytů v jednotlivých číslech popisných a město by zůstalo vlastníkem zbylých 80, 90, 70% bytů, považujeme za stav nejméně žádoucí, kdy vlastně by nebylo dosaženo cílů, kterých si slibujeme prodejem domů dosáhnout. Jak už jsme vás informovali, proběhlo 8. února na Kláštereckém zimním stadionu odvetný hokejový turnaj přípravky. Zúčastnili se ho předškoláci, žáci prvních, druhých a třetích tříd základních škol. Rodiče i děti, kteří se přišli na turnaj podívat, fandili a tím vytvářeli bezvadnou atmosféru pro malé hokejisty, kteří se snažili ze všech sil dokázat rodičům a svým kamarádům, že právě oni jsou těmi nejlepšími z hokejové řady našich nejmladších. Rozhodující v tomto turnaji nebylo vítězství, ale účast na tomto turnaji, kde mají naši malí hokejisté možnost vychutnat si atmosféru opravdových hokejových turnajů a v některých případech i poznat trpkou chuť prohry. Turnaje probíhají též jako forma náboru do hokejové přípravky, jejichž tréninků, které jsou 26. února, 5., 12., 19. a 26. března, se mohou zúčastnit všichni žáci právě zmíněných věkových kategorií. Nezbývá nám, než popřát našim mladým hokejistům do budoucna mnoho sportovních úspěchů a stejné zapálení pro tento sport, jaké mají dnes.